4, 3, 2, 1, start! Poslední velká finále letošního ročníku Red Bull 400 kategorie mužů. Tak já tady se síle rozhodně nešetřím, pokud se podíváme na první 450 metrů. Loni na hranici 4 minuty nejrychlejší čas a nejinak tomu bylo také v sezónách 2014 a 2015. Na levé straně zatím závodník, který by, pokud bychom teď porovnávali jednotlivé mezičasy, určitě vedla, a to zhruba o 6 desetin před závodníkem, který teď běží ve středu. Budeme sledovat ale také tu druhou trasu a druhou trávu, která se nám pěkně mísí na pravé straně. Na levé straně jsou ale závodníci, kteří jsou teď na prvních pozicích. Ze středu se nám ale dostává závodník, který je v tom bledě modrém kombiné. Pokud se podíváme ale na jeho levou ruku, tak tam vidíme také oranžovou, hodně svítivě oranžovou barvu, která se teď dostává na první pozici. A to ve chvíli, kdy jsme zhruba ve 140 metrech dnešního závodu. Finále Red Bull 400 v České republice, které vrcholí finálovým závodem mužů. První až 50. místo. Bylo to hodně těžké dostat se v průběhu téměř 650 závodníků do toho velkého finále. Teď už se jde také po čtyřech, protože to je to nejlepší tempo, které teď můžeme nastavit. Dostáváme se k té rouře, k té trubce, kde jasně závodníci říkali, že nevidí na ten nafukovací oblouk Red Bull, a to znamená, že je to tam hodně těžké fyzicky. Pokud je ale potlačíte právě na hranici 230 metrů, dostanou tam ještě tu poslední várku energie, která bude potřeba k tomu, aby závodníci bojovali o první místo. Zatím velký souboj mezi závodníkem, který je teď na první pozici v našem pohledu na pravé straně, v tmavě modrém oblečení, a opět druhá pozice pro závodníka, který teď bojuje v tom hodně svítivém. Uvidíme, jakým způsobem se dostanou právě na tu metu 200 metrů. Právě teď jsou tam závodníci hodně dobře se zařazení na první a druhé pozici. Navíc velký souboj o třetí místo a hodně dobře tam tlačí závodník, který teď bude útočit ze třetí pozice. Štěpány, jdeme na 230. metr a tady už se bude do velkého finále letošního roku kategorie mužů ve finále A. Ano, je to tak, my už je vidíme tady společně s diváky, tady z naší cílové platformy už vidíme závodníky, jak se dostávají k hranici 230 metrů. Máš pravdu, že i v tomto okamžiku je to stále vyrovnané. První, druhé, třetí, čtvrté místo. Bude se závodit, bude se rozhodovat na poslední 150. První skupinka závodníků, to je první, druhé, možná třetí místo, už tuhle z toho chvíli se dostávají na tu dřevěnou platformu a budou vystupovat na skokanský mustek. První závodník ten v tom svítivém trikotu teďka získal trošku navrch, vede o nějaké 2-3 metry, ale máme tam skupinku 3, možná 5 závodníků, kteří budou chtít bojovat o první, druhé, třetí místo. Rozhodně se bude závodit, protože už se závodí. Je to tak, teď se dostávají závodníci na hranici 300 metrů, ta vedoucí skupinka, a teď jde do druhého. Zbývá posledních 100 metrů do cíle. Diváci, kterých je tady opravdu mraky, připravte si svoje ruce, začněte tleskat, začněte podporovat, protože teď tohleto je poslední závod dnešního dne a zároveň celého víkendu tady v Harrachově. Tohle je finále kategorie muži, finále A v rámci závodu Red Bull 400. Závodník v oranžovém trikotu v tuhle chvíli drží svoji středovou stopu, drží svoje tempo a jede do cíle, sečku cíle stačí, ale dýchají mu na záda další závodníci v modrých trikotech a další závodníci se možná v tuhle chvíli chystají na nástup. Je možnost taky z půlky startovního pole vystartovat a dostat se tak dopředu. Posledních 20 metrů zbývá vedoucímu závodníkovi, kteří v tuhle chvíli už se utrhává a jde do cíle. Musíme se tam podívat, vypadá to, že to udrží. Na druhém místě je slovenský reprezentant Matěj Mikloša. Ale teď se dostáváme tady do cíle a do finále. Už jsme na dřevěné platformě a jsme ve finiši. Závodník v oranžovém trikotu, hnedka nám jdu zjistit jeho číslo. Na druhém místě ten slovenský reprezentant Matěj už je taktéž cíli a teď se možná bude závodit o třetí místo, dámy a pánové, závod o třetí místo na dřevěné platformě, poslední 2 metry do cíle, je to tady, závodník to udržel, neuvěřitelný souboj o třetí místo, tady na posledních 3 metrech, to bylo opravdu skutku paráda, jdeme se podívat blíže, abychom zjistili, jak to vypadá, jak tady závodníci dopadli, ano, už tady máme toho závodníka, který...